Jo. Tak já jsem přišla na tu demonstraci proto, protože už hodně dlouho se mi tady spousta věcí nelíbí a dokonce jsem začala uvažovat o tom, že odejdu z této země. Je to čím dál horší a začalo mě mrzet, že jsem před těmi více než 20 lety se tak angažovala, zvonila klíči a pak tady jaksi strávila tisíce hodin pro to, aby to tady bylo lepší a ono je to čím dál horší. Takové demonstrace by se měly konat častěji, mělo by být víc účastníků, ale myslím si, že to všechno bude směřovat k tomu, aby to bylo proti vládě ostřejší, že tohle je ještě pořád moc mírné a že to bude, nemyslím si, že by zrovna mělo dojít k nějakému násilí, ale musí to být ostřejší, protože tohle to, my si myslím, že oni neberou zcela vážně. Oni už jsou tak, jak se říká, spovykaní, že nevědí už co by. Vůbec nehledí na to, co si my o tom myslíme, dělají z nás stejní blbce, jako z nás dělali komunisti a prostě už jaksi neberou vůbec ohledy na nic, dejí jenom opravdu o ně samotné, myslím tím teda teď, že o vládní koalici a tak dále a jaký to bude mít dopad, na to vůbec nehledí, takže ty všechny návrhy jsou neuvěřitelně hrůzostrašné, úplně ty počáteční, od kterých oni se odklonili, že jo, takový ty jenom soukromí fondy a povinný příspěvky, tak to už od toho upustili, ale je to zvyšování DPH a vůbec ta a korupce, to je to u nás úplně nejhorší. A nevím, jako nevím zatím, jak tomu zabránit, ale jsem přesvědčená, že mentalita je tady taková, že když se na někoho pořádně zadupé, tak se lekne. A kdyby se začalo pořádně trestat, kdyby ty největší korupčníci už byli dávno zavřený na Mírově nebo v jiných pořádných věznicích, tak si myslím, že by to bylo lepší. A to se zatím neděje.